Ahoj, jmenuji se Eliška Skácelová, jsem 21 let, pocházím z Olomouce, ale jižně jako domů žijí v Brně, kde také studuji na Masarykově univerzitě obor angličtina a speciální pedagogika. Cizí jazyky mě vždycky bavily a proto bych se v tomto oboru chtěla jednou uplatnit. Mezi mé další zájmy patří hlavně sport, a to synchronizované plavání, kterému se věnuji již od svých 6 let a pravidelně reprezentuji Českou republiku na mezinárodních soutěžích. Mezi mé další zájmy patří tanec, hudba a oblíbila jsem si cestování. Na koho nedám dopustit, je moje rodina a přátelé. Sama sebe bych charakterizovala jako klidnou, obyčejnou a cílevědomou holku, která si jde za svými sny a stát se modelkou, věnovat se modelingu a zúčastnit se soutěže krásy patří mezi ně.